Olomoucká radnice rozšiřuje veřejná prostranství, v níž se ve městě nesmí používat zábavní pyrotechnika, a to kvůli ochraně zdraví, bezpečnosti a pořádku. Dosud městská vyhláška platila pouze v městské části Svatý Kopeček. Po opakovaných diskusích se radní rozhodli pro kompromisní cestu ochranných pásem v lokalitách, nikoli v plošného zákazu. Zákaz nově platí ve všech městských parcích, včetně rozária a botanické zahrady, v Holickém lese, u vodních toků, kolem útulku pro zvířata v Neředíně. Odpalovat ohňostroje a petardy nelze ani u zoologické zahrady a v okolí velkých zdravotnických zařízení a nemocnic, jako jsou fakultní a vojenská.